Ahoj, od mikrofonu vás zdraví Dumy a vítám vás u prvního dílu z nové série z Minecraftu, z modpacku FTB Sky Adventures se serveru Trilobit. A tenhle ten modpack, respektive tuhle sérii, nebudu hrát sám, ale budu ji hrát s nikým menším než... No. Trošku napětí. Peklivem. No, pokud se zpátky. Tak to se... Tak, s Peklimem. Jo, a zdravíčko, já jsem Peklim. Ahoj. Tohle je Dumy a kolem nás je Minecraft. Tak, pro mé diváky, aha, ty máš dečko na zádech, člověče. Tam bych neskákal, tam nic není. Ne, tam je nic, všude je tam nic, no, několikrát, neúspěšně. Padáš a nikam nedopadneš. Zapnu si ty, GUI. A co tu dělá Dumy? Dumy se přišel podívat, ještě nevíme, co tu dělá, něco pro něj vymyslíme. Přišel se Dumy tak prostě podívat a tím pádem letme opáčko pro lesy, co chceš, že si chceš. Na začátku tu bylo víceméně ten ostrůvek, nebyly tu žádné ty vykraftěné věci a nebyla tady ta dřevěná část. A je to skyblocková mapa, tudíž z ničeho se vyrábí všechno, pokud možno. Tady byl tajný vchod, tam se můžeš podívat, opatrně jsou tam díry. Tam dolů jako můžeš teďka, ale pak dál tam, když se budeš pohybovat, tak opatrně, dívej se pod nohy, jsou tam takové prostě díry. Jo. Ale když už tu jsme vlastně, když to. Tak já bych se tady prokopal, což jsem chtěl učinit už dříve. Tady se to dá projít přes ten rožek, kdybys byl takový to srdnatý, ale... Nemusíš. Tady, jo? Jo, jakože tady, takhle. Tady, takhle. Nevím, jestli se mi to chce zkoušet. No, právě. Takhle se tu dá projít. Ne, jo, jo, on to dobře. Přeskočil, dobře, no. Je, no. Jo, a dá se tam jít ještě dál a tak, ale já se tady prokopu, protože jo, myslím, že někde tady jsem viděl u... Jo, tady je jo, teď jsi tam vykopal česce, já jsem viděl, jak vypadli. Jo, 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 teď. Jo, ty už jsi tady. Hele, jo, už tě vidím. Červený. Právě, jo, právě. Já se radši podívám kolem. Ona je totiž ona má ten červený trapet. Ten, no. Takže já bych teď bys se na ní rána. Podíval. Myslím, že by neměla, viděl jsem videa, ale udělám to korektně. A své podezření raději, já myslím, že jo, ještě by mohlo být pod ní, že asi něco. A tyjo, díra, bacha. Ty nemáš žádné kostky, abys to třeba zacpal, že? Kde nemám si? Nic, tam já si. Se vrátím, jo, to zvládneš to. Já tady ukopu, aby to šlo líp, tak možná tak. Jo. Pomůže ti to by jo, mělo, jo, ne? Jo, to je podstatně lepší. Díky. Jo. Tak, takže otevřu bednu, radši z bezpečné vzdálenosti. Ale možná by bylo lepší ty díry zahrabat. Jo, jo. To pak není matroš moc pořádně, no, teďka. Takže je tu teďka lávové vejce. Water chicken, vajíčko na vodní slípku, důležité věci. A... Chicken jídlo. Dobře. Čestku si vemu taky. Rip fire clucky. Fire clucky. Nevím, nic mi to neříká. Říká ti něco fire clucky? Ne, vůbec. Jestli to není nějaká popkulturní odkaz? Asi nějaký pacer třeba. OK, a tady je pak případně ještě skystoneová čestka, ve které jsou ty plánky. Oh, inscribery. Jo, jo. Tady totiž se meteor nemá do čeho zabořit moc, pokud se netrefí zrovna do ostrůvku. Takže tak. Vyrob si, tady je v bedně, by mělo být dřevo, tak si klidně vyrob základní dřevěnou sadu nástrojů třeba. Jo. Jinak na severu teď je masakr, tady je nějakých možná 14 lidí, nebo kolik to bylo před chvílí, 3, 6, 9, 13, myslím. Takže to bude asi trošku lagíkovat. A uvidíme, zapojíme Dumyho. Levná pracovní síla. No, potřebuju meč, nebo je to zbytečný? Zatím jsem neměl, ale už tu byl teďka jeden zombík. Jak jsem si tu teď přistavil, to moji diváci ještě neviděli. Tady ta část teda dřevěná, to jsem si přistavil. Přistavil jsem to tak akorát, aby to bylo celý chunk. To zabralo zbývající. Tady jsem nechal díru pro liány, aby tu mohly růst. Stavěl jsem to schválně jako spodní half bloky, takže by se na tom neměly spawnovat potvory, jenomže jsem zapomněl,
že když jsem poodešel od toho ostrůvku a byl jsem tady na tom dřevě, tak už jsem byl dost daleko od toho ostrůvku, aby se tam mohli spawnout, že oni se spawnují 24 bloků, myslím, od hráče. A jsou tu nějaké neosvětlené místa F9, ne F7, že je křížky, jo. A jelikož tu jsou nějaké neosvětlené místa, tak se mi tu spawnul první zombík. Umlátil jsem ho motičkou, naštěstí krumpáčem, no tam jsou zrovna, ale nemám tam co zatím, teprve si budu vyrábět ten uhlí. Blok. Třeba, že ale tak to zatím, když tu budem pobíhat, tak je to zatím OK. Ta čestka je plná, kam mám vrátit? Právě, máme plnou čestku. Zkus ukraftit z Actually Additions, jak to je, jmenuje se to Small Storage Crate. Spousta dřevěných věcí, ale mělo by to být ukraftitelné. Small Storage Crate, jo. Čestky, plenky, sticky, jo. A tak. Jo. To by měla být velká krejta. Jenom to vypadá, že bude jenom ze dřeva. Jo, to by mělo se dát. Tady ten wood, jo. Plaňky a... Já zatím někde umístím slepičku. Já nevím, jestli ona musí být na trávě, podle mě ne. Na ty half bloky asi by to nebylo nejlepší. Ne, to bude levitovat. Co? Čekaj, takže já... Ne, že by byly plot nebo něcokoliv, že by levitovalo, veď? Jo, no, právě. Zkusím ji tu udělat, teda oplotím kousek. Tyčky a ty 4x4, dobře. Takže... A jak jsem byl upozorněn několikrát a viděl jsem to u Milana, tak lávové vajíčko nevyprodukuje lávovou slepici, ale vyprodukuje lávu. Takže bacha na to. Ale vodní vajíčko vyprodukuje vodní slepici, takže tu bych si tady... Tak, mám vodní slepici, super. A když na ní najedu, tak to ukazuje, že za 26 minut vyplodí vajíčko vodní. To budu mít první nějakou přenosnou vodu, protože tady mám barely, do kterých mi sice napršelo, takže mám dvě vody nachystané, ale nemám je čím nabrat absolutně. Já z té bedny zatím vytáhnu, co můžu, aby jsme pak mohli... Tak, mám tu čestku, komu ji chceš dát? Právě, že místo té bedny. Zkus vybrat z bedny, co se ti povede. Jo. Hlavně ty diamanty asi ať nevypadnou třeba, tak je ven k sobě. A pak ji rozkopnem asi. Neberu, nebo jestli třeba tam dám to dřevo, vemu spíš nějaký ty stringy. Pohodě, stringy jsou ze stromu. Počkej s tím. No. Když rozkopneš pravou část, jo. Tak vypadnou ty věci, které jsou jenom dole, ne? Tak já je přendám nahoru a rozkopni tu pravou část. No to nám nepomůže, viď? Pomůže? Rozkopnu pravou část, jo. Když rozkopneš pravou, tak a by stejně neměla... vypadá, že to vyletí asi celé. Ne? Ne? Tak jo, a je to naopak. Ne? Ale dej tam tu, ne, dej tu, aha, vidíš, dej za tu bednu, tu, co máš ty tu bednu, dej za tu bednu, ať je vedle toho kraftáku. To nevypadá. Ano, nebo se pokazily textury možná. Ne, to byl nějaký crate. Tak, takhle. Ukáž, je veliká? Je veliká, super. Tak to do ní všechno zase nahrneme. Je veliký. Počkej, ale oni jsou tady, vidíte. Tam je, jsou, rovnátko je tam, no. Rovnátko tu je. Takže to tam všechno vyhážu. Jo, co uznáš za vhodné. No všechno. Jo. U sebe nebudu nic tahat, kdybych nahoru spadl. No vlastně, to chce maximum spát do bedny, pravda. Ještě tu něco lítá, všecko jsme se sbírali, dobrý. Pod tebou podsekám bednu. Tak, dobroš. Takže jsem zvětšil prostor, v krafťáku je to vidět, výborně. Celá ta velká bedna, takže dobrý. Tak, no. A já jsem se dostal v podstatě až k teďka, že umím vyrábět hlínu. To byl můj velké vítězství a to tak, že jsou tu háky. Promiň. Jo, co? Jo, šťouchlec do mě? Aha. Máme, myslím, že máme zaple. Ne. Nedá se procházet skrz. Ukaž? Nebo jo, teď jo. No, jako hnul jsem se. Ne, hybu se. No, ale předtím se mi zdálo, že jsem tě otlačil. Ne, tak asi nic. Dobré. Jsou tu háky, kterýma, když se sejme...
listí, tak ze 4 stromů mi napadalo asi 45 saplingů. A saplingy se dají dát tady do té bedny potom, oni se zkompostujou a je z nich hlína. Je tu ore miner, jakože vein miner, taková ta věc, víš co myslím? Když podržíš tlačítko, že to vykope celou žílu, nebo celé to něco, na co ukazuješ. Ne, když se podíváš do nastavení, najdi si tam ore, myslím, že ore mining, nebo tak nějak ten mod bude, jako klávesy. A přidat si nějakou, nevím jaká je default, já to mám předefinované. Trošku se mi ztrácíš, ale... Aha. Jo, tady ore excavation. Jo, to bude on. Nebo ne? Jo, jo, to je tady on. Tady excavate. Grave, tyjo, co to je, jaká klávesa je grave? Grave je tilda, podle mě. Tilda? Uh-huh. Jo. Nebo to, co je na tilde, taková ta, ne vlnovka, ale takový ten apostrof zvláštní. Ten apostrof. Což je, myslím, tilda, ne? Nebo tilda je vlnovka? Ne, tilda je ta vlnovka. Jo, tak v tom případě. Já to pak musím na něčem vyzkoušet, ale teď nevím. Tak skopej, musíš mít něco v ruce, jestli jsi vytáhl vše, jo. Ale to je škoda, to se ti opotřebí, použij nějakou kostku nebo něco, ne. Co nemá durabilitu. Jo. Tady já úspěšně tady roste dýně zatím. Stick. Pomalu, ale jistě. Jo. Jo. A podržíš tu klávesu a do libovolné kostky toho kmene. A mělo by ti to skolit celý ten kmen. Ono to prostě všechny podobné kostky, které se dotýkají, to jakoby vezme naraz. Tak to nebude, člověče, grave. Ono to nic nedělá. Ty ho držíš a kopeš. Jo, a nepoznáš nijak, že ho držíš. Je to takhle. Nijak ti neindikuje. Jo, takhle, musím to kopat, jo? Jo, a spadlo to celý. Jo. A jo? Máš supl? Nemáš, že asi? Tak. Nemám. Jo, dobrý. Tak, tady vložím saplingy, musí se jich tam dát 8 na jednu takovouhle věc a teď to běží docela rychle, 6% a tak a vznikne hlína. Jo, to je systém. Hlíny máme zatím 3. Ta hlína se potom dá dát sem. To si můžeš, když tak, já ti to nechám a můžeš si to vyzkoušet, až to dojede. Nebo jo, na, tady máš... Jo, to si tam myslíš. Jo, tady máš 3 hlíny a jenom přijdeš k tomu sítu a stačí držet pravý v podstatě. Ono ji tam položí, rozsítuje a pak to tam zase automaticky jo, položí další a tak. A vypadnou z toho i tam. A vypadnou z toho, tam jsou nějaké pravděpodobnosti. Padají z toho hlavně semínka a nějaké kousky, cobblestoneu, andezitu, dioritu, takových těch základních šutráků. Jo, stone pebble a granite pebble vypad. Ze 4 z těch peblů se vždycky dá složit blok toho. Hoď to zase do bedny zatím. Jo, tak těch mám 10. Jo, tak je, hoď do bedny. Je spousta, člověče, spousta semínek a dokonce i rubber tree sapling. No, pěkně, dokonce sapling, jo. Tam hodně semínka byly. Jo, vlastně i gridwood mi padnou. Jo, sapling. Dobré, třídí to můžeš zetkem, já to používám, to třídění, takže se nic neděje, když to, jo, to, co tam je, jo. Ta ikonka Z-ková. Jo, sorting. Tak, no a dneska bych se chtěl posunout dál. Tady je teďka základní jenom síť, nebo jestli chceš nějaké další, ptej se, jo, já tak jenom pokračuju. Jo, já se tím budu takhle tady, jako podržkovat, přines koště a tak. Tady je, ke koštěti jsem se ještě nedostal, tady je obyčejná síťka ze stringu v podstatě a pak se dá další level je z nějaká s kombinací s, teď jsem to říkal, s flintem. Takže se chci podívat, jak se vyrábí flint, z čeho se tak tady dá asi tak. A flint nemáme. Nemáme. Zatím ze 3 gravelů se dá složit. A nebo se dá na sítu vysít, jo, z flintového, no, tak to je bohužel, to je smyčka. Flintová slepice taky tady jo, je. Jo, tak to taky nic. Ale ten gravel bych možná uměl, teď nevím. Máme lávu, budeme mít vodu od slepice, takže jsem schopen dělat cobble generátor, ale cobble máme i z toho případně, z těch peblů vlastně se dá složit. Z těch semínek. Jo. Hmm. No ale to musíš něčím crusher tady nějaký, to, ale to jsou všechno... To nic, ale to by mělo jít gravel zase, když si najdeš, tak je tam palice a ta se dá z koblu palicí udělat, takže to bych jsme udělali. Vezmu ty kobl semínka, mám jich stek a něco, takže to je v poho. Ze 4 teda je kobl, takže to bude 16 koblů ze steku. A palici už nemám, vyrob palici, prosím tě, dřevěnou, tu, co jsi tam asi jo, viděl, jo. To je nějaký hemr. Jo. Jo, jo, už to vidím. Mhm. A takže. Když to tu, aha, to bude nahoře, ale to nevá snad. Styky.
Ty tu máš tady použitou už. Jo, ona je tam odložená, tak ji vem prostě jenom, jo. Mám palici. A rozflákej zatím asi vlastně ne všechny, já nevím, kolik budeme potřebovat, začni se čtyřma třeba rozflákej, prostě to by mělo jít na štěrk, myslím si. Jo, to je dobrý. Svalkáme čtyři, dobrý, máme čtyři štěrky. A jak já jsem to říkal, my ho chceme jo, na ten flint vlastně, jo takhle, ze tří štěrků bude jeden flint, takže my budeme potřebovat jo. Na tu síťku potom flint, stifened mesh, 6 flintů, 6x3, 18, to ani nemáme, máme 16 těch koblů zatím. Jo, 18 mám teda... Mám to teda rozkopat dál? Třikrát uvažuji dobře, jo, mělo by to tak být, 18, takže rozkopej všechny na flint, na štěrk. Tak. A já ještě vyrobím... Mělo jít tou tildou, nemělo? Nebo to nefunguje tady? Aha, jo, mělo by to jít, vidíš? Jasně. Tak to zkusím. Drž tildu a palicí a máš to. Jo. 16. Já mám ještě 13 peblů, z čehož jsou 3 kobly, takže to jsme za vodou, to vyšlo. Ježiš, teď jsem to tu blbě, jejda. Teď koukám tady do té čestky, ty už tu máš builder, ten si. No, to bylo postavil, z nějakého toho, ten... tam jsou odměny, jo dostáváš tady jo, quest, jo. Quest systém a za to jsou odměny. Takže ještě tady máš 3 kobly, všechny 3, jo, když tak svědujeme, kobly umíme vyrábět, tak když tak s tildou. No, teď už je to jedno. Jasné. Tak jo, vyrob z toho teda... 6 těch, víš čeho, flintů. 3 se tak dají nějak vedle sebe. Ne, vypadají, jo? Dělá to něco, ne? Jo, aha, já tam nevidím ten výstup. 6, jo? Já bych to nevyrobil moc. Dobrý, mám 6. A teď ta síťka je, jo, že se dá doprostřed ta obyčejná. Tak tu obyčejnou složíme tak a dej po stranách 3 a 3. Můžu, jo? Po stranách jako 6 na ne, svisle. A nebo nevím, jestli tam už naskočil výsledek. Já tam nevidím ten výstup. Jo, svisle. Jo, máš jo. Ho. Tak, stiffness mesh, jo. Tak ho vem. Takže beru. A teďka možná spěchám, protože otázka vlastně, k čemu mi to je. Takový flint usage. Jo, on se pak dá ironama. Jak to je s tím prosíváním? On mi to neukáže. Tak takhle. Sieve. Jo, už jsem se dostal na sieve a ten mi zase neukáže. Cholera. Když tam budu dávat štěrk, tak budu dostávat... Jo, to chceme. Jo. Uhlí. Když si dáš... Lapis. Vidíš to asi? Já nevím teď, co vidíš. Když si dáš vlastně, jak se vyrábí flint a přepneš... To. Jo. Jo. Já tady mám... No, já jsem kliknul pravým, levým, pravým na gravel a mám tady, co se stane, když rozemelu tím sítem ten gravel. Teď pozoruju zrovna tady, co můžu vlastně nerobit z gravelu. Pravím na gravel? Na gravel, jo počkej, jako, na gravel, aha. Na gravel a tam nahoře je to... Jo, tam jsou teďka 3 varianty, vidět, jo. Co z ní vyleze. Podle toho, s jakým sítem to tam dáš, jasně. Jo. No jo, a nám tady pak z toho gravelu už začnou padat kousky ironů a věcí. Těch kovů. To bude to podstatné. Jo, kov, iron, z 10 a 3 iron 10%. Jo. To by pak bylo na kbelík a tak dále. Takže jo, takže to bude chtít dělat manufakturu na výrobu gravelu. A to teda buď palicí rozebírat ty kobly, jsme říkali. Jinak asi tu nic moc jiného není. A ještě bych zkusil ten, tady je Philosopher Stone. A tím se dají některé věci, oni se zvýrazní, když se na ně ukáže ve světě. Myslím, že gravel, teda ten... Jo, a listí se dá. Tak já si tady vytáhnu vlastně, hlínu. Co se rozpadne, že? Když tu dám hlínu a kliknu na to tím stonem, tak je to písek a takhle je to jasně. A to už je dokola. A ještě myslím, že shiftem mi někdo říkal, že ne, to vypadá stejně. A možná myslíš shift jako přikrčení? Jasně, super. Ale, kobl. Aha, jo. Takže z hlíny kobl asi, a kdybych dal, jo, a z písek a z koblu, a čistý kámen, ale ten nemám jak vytěžit stejně, a kobl, jo. Jo, takhle, počkat, cože? To se zajímavě. Tady vyrábíš. Jsem zmaten, no.
Dobré, ale dobré. To má nějaký, ten filozofr s tou má nějakou energii, to se vypadá nějak vypadá to, nebo? Že zatím ne, mu neubývá asi nic, zatím to nic mu ne, já ti ho hodím, můžeš se pozřít, to má jenom nějaké EMC svoje a tak, ale je za tebou, před tebou, hele, slepička jo. Má hovínko, jo. Chicken manure, tím se dá jakoby bone mealovat. Dobrý, tak to dám do té čestky, jo, ať potom nepřijde. Jo, hoď ho tam. A mám ten, a ten... Já tam hodím ta síčka je tam taky, nebo tu budeme používat teďka? Kde je? Jo, tu máme nachystanou na výrobu, ne, jasně, když bude mít ten štěrk. Mm-hmm. Teď přemýšlím, to je furt dost pomalé, no, ale to nevymyslíme rychleji. Musíme kobl prostě dělat v těch mísách. Až budeme mít kobl gen, jenomže na to máme zatím jednu lávu, ale nemáme ještě žádnou vodu. Voda vypadne ze slepičky za... Kaž... za 16 minut. Ha, to už tu nebudem, si myslím. Máme 21 minut natočeno nějak, tak... OK. Nějak jinak vodu... Ještě voda, no to mi nepomůže. Taky se dá dát do té... Myslím, že do tohohle... Tady máš barelu spoustu vody, ale ty nemáš jak vzít, viď? No, nemám ji právě jak vzít. Misky tu jsou, ty nejdou. Těma to nejde. Z toho barelu vylejt nejde vlastně. No, to právě nevymyslíš. Potřebujeme kbelík a na kbelík potřebujeme železo a to musíme zas přes ten. Takže tvým úkolem bude, tady máš, vyhodím celý stek, jo, hromadu saplingu, vem si je, nacpí je vždycky do té bedny a vyrob z nich prostě hlínu. Jo, ty jsi říkal 8, že se jich tam vejde, víš? Myslím 8 to vyžaduje. Tam jsou různé recepty na různé bio věci, co jo. Se do toho dají dávat, ze všeho je hlína, ale většiny ostatních věcí je mnohem, třeba mnohem dřív. Máme spoustu dřeva, tak navrhuju, případně klidně vyrob další ty wooden barely a můžeš jet paralelně, co ti saplingy dovolí. A já jdu tady zatím sbírat saplingy ze stromu, na což budu potřebovat hák ještě. Wooden barel. Jo, to je jenom to by mělo být easy. A jeden ten. Jo, jo, plaňky a... Tě tam teď pustím, vyrob jo, si ho. Half block. Jo. Half bloky tam jsou taky. V tomhle craftingu nemůžem vlastně vyrábět oba, viď? To no, asi ne, když já ho vidím prázdný, no, ale hrám, teď tam něco tak... máš? Já tam ještě nic nemám. Jo, ne. Už vidím, no. Teď tam jo, mám oak. Ta oak vidím. Vyrob si ty barely a já pak si vyrobím háky. Kolik tak? Dva budou stačit? A taky jsem chtěl začít bourat tady tu věc. Nevím, to si tak dle tvých kapacit. Zatím jo. Dej dva asi. Takže všechny ty samplingy, co jsi mi dal, tak jo, můžeš, nahlídu, jo, no? Můžeš zkompostovat. A já chci háky. Počkej, aby jsme se dostali ty slepici, které má nedám. Jak se dělá kruk? Jo, jenom styček. Tady už máme hlínu. Tak. Chceš dělat i ty saplingy, co jsou ve skladu? Nebo ty chceš schovat? Ty samotné oukové klidně, jo, jo. Zpracuje. Jo. Dobře. Tak já tady ještě vyrobím jeden ten... Ještě dvě ty... Dva ty barely. Dřevo se tu dá vyrábět docela rychle, když člověk je ochoten se tomu věnovat, protože se dá u těch zasazených saplingů poskakovat, přikrčovat se, tancovat a ono je to vlastně bone mealuje. Aha. Takže se postavíš ke stromu, je tam viděli ten takový ten zelený efekt, když si tady zkusíš třeba vydrž, já tady naplním jo. Ty kompostéry a ukáž? Jo, když tu uděláš tany, tak tam bude zelený, zkusí to. No aha. Teď zrovna můžeš zkusit ty. Měli by ti tam. Skákat já nevím, nebo se krčit? Ne, krčit jenom. Já nevím, jestli to vidí i... Jo, teď ti to vidíš. Jo, mě se tady ukazují ty. Jo, jo. No, partikly. Jo. A nebo jestli jenom takhle, ne, asi musím, jo, je. Yeah. Teď jsem zůstal zase zaseklej ve stromě, člověk, můžu... Pustím. Jo, dík.
jsem to nechtěl rozbíjet, se nevím, jo, jestli no, to na něco nepotřebuješ. Potřebuju právě. Dobrý, tady je další. To laguje docela. Ukaž, tady už možná budu mít ty, jo, hlínu. Jestli máš hlínu, tak ji prosej. Pokud nemáš co jiného na práci. Mám jich 9. Jo, tak je prosej. Nechceš jít na něco teda schovávat? No, zatím ne, zatím jsme schopni vyrábět docela dle potřeb. Vidíme. Jo, už mi z toho něco padá. Kdyby jsi potřeboval jídlo, tak myslím, že jabka jsou v tom v bedně. Zatím dobrý, koukám, že mám ještě jako 2 asi nad maximum. Že to je asi 2, jako, že pak mám ještě 2 takový jo, zlatova. Tam ty, jo, jo. Barven, takže, saturation, hm. Nebo co to je. Nevím, jestli to je jako startovní, nebo jestli to jde dosáhnout i normální jídlo. Hodil jsem ti další saplingy, takže můžeš pak pokračovat. Díky. Já jdu tancovat stromečkům. Okej, okej. Mám další 5 hlíny, tak já jdu se přesejpat. Přemýšlím, jestli by to nešlo nějak automatizovat, ale zatím asi nemáme. K tomu je i automatizace, taková, dá se udělat vodní mlýn a hřídel a tak, která těma sítama třepe. Ale k tomu ještě asi bude cesta. Ne, já přemýšlel nad tou, s těma baralama s tou hlínou, ale jo, to jsem potřebovali hopper a to je zase železo, no. Jo, no. Asi nejspíš. Jo, mám už tady z toho vylezla spousta věcí. Diorit, semínka. Hele, další rubber tree. Hele, a mám tu great wood something. Není to náhodou ten už tam jeden je taky, myslím. Koukám. Taky vypadl asi z toho. Myslím, že to není ten úplně obří, ten je nějaký právě, myslím, kaučukovník zmutovaný nebo tak něco. A ten je, myslím, jenom stejně Twilight, ten tu asi není, ten mod. Ale nevím. A tenhle ten Greatwood nebyl by lepší než ten Oak? Právě nevím. Větší strom? Zkusíme nějaký zasadit, no můžem. Já zkusím jeden Greatwood schválně. Problém, že jestli bude velký, tak to bude spíš horší asi. Saplingy došly, jo? Tady je ještě stek v tom no, bedně. No jako to jo, ten jsem tam nechal ještě. Jako bezpečnostních důvodů, tak tady máš ještě 18. Tak já tady zkusím dát Greywood schválně. Jo, díky. Tak. Jo, to ještě není hotový, aha. Když na to jdeš, tak tam uvidíš, že jo, průběh můžeš já uhádnout. Vím, no právě jsem koukal, ono už to vypadá jako hlína, ale není to hlína je. Už. Jde to sem, jo, tady. No, bude na Greywood fungovat taky, jo, ne. Došly somethingy. Zelenej se, nic. Greywood možná nereaguje na ten, na to urychlování, no, vypadá to tak. A nebo, je, a nebo tady neporoste. Nebo vyžaduje něco možná, no. To je Towncraft, aha. Já si budu muset vypnout ten one block, to automatický skákání. Jo, no, to je nebezpečné. Jo, to jsem si vypnul. Nastavení kláves to je když tak, ale to asi víš. Zrovna jsem se chtěl zeptat. Nahoře nad níma, tak někde. Jo, auto jump off. Jo. Super, díky. Já jsem Oak seed. To je ten, to je žalud, ne? Oak je to, co máme, ne? To je oak sapling. To jo, jo. Ale koukej. Ale semínka, no to není sapling, to já je vím, seed, jo, koukej, jo. To by měl být žalud vlastně, no, jasně. Ten má žalud, no. Jo. A korn? Červíci. Potato, mrkve, kaktus, dark oak. Dark kanola. Oak, jo, dokonce. To z toho je hodně dřeva, no, ale to až tak nepotřebujeme asi zatím. Už se toho celkem, jo, už se toho množí. Ten diamant mám taky jinak z nějakého dárečku. Ty přesíváš, jo, kobl. Takže potom další postup je vyrob kobl, rozmlaď ho palicí. A jo, my potřebujeme další síť, ideálně. Jo, tak postav další sieve a hoď do něj, jo, ten, víš co, ten lepší, tu lepší síťku.
To si to. Jo. CV se jmenuje ten, ty CV, tyčky můžeš jo, vyhodit. Koukám, že no. A tak, teoreticky my bychom mohli udělat, ale otázka jestli to obětovat. Já, dá se udělat pec totiž, když máme kobl. Dej ho někde poblíž asi. Ty síta fungují dokonce tak, ať se nedotýkají, pokud možno, můžeš z nich udělat až 5x5 čtverec a pak můžeš prostě jo, klikáním na jeden prostívat všechny a klikáním na jeden vkládat do všech a tak chová se to jako jeden obří. To je docela ulehčovací. Takže se nemají nebo mají docela? Nemají radši. Podle mě nejsem si jistý, jak by si pak rozdělili ty věci. Dej to někde. Tak ho dám tady na druhou stranu. Jo, to se dá vykopat, takže to jedno. Nebo si odej klidně k těm barelům poblíž, nebo tak. To jedno. Další hnojivo, zkusíme. To je to takový v té díře, že tam člověk do toho zapadne. Jo, zkusím slepičí hnojivo na ten strom, jestli to nějak nezafunguje. Na ten Greywood, jo. Každopádně party klimu to dělá. Jo, no, taky. Zkus, ale podle mě... Ne, to fakt asi nedělá nic. Ach, no. Vstávej semínko hejhola. A ono nic. Jo, ty jsi chtěl, abych vyrobil... To už máme, takže gravel kamen. V podstatě chceš vyrobit. Jo, kamen, ten rozbít palicí a tak. Máme gravel tady, aby ho zkusil, jeden máme. Tak já ho zkusím prosít zrovna. Jo, ze 4 z těch peblů, jasně. Stačí držet, nemusí se klikat. Jo. To mi šlo... To šlo nikam, jako, to je lak? Cože? Dejte mi něco. Co? Já jsem tu prosil. Prosil jsem na kolenou. A nemáš to? Nemám u sebe a nemáš nic. To v inventáři? Ne, inventáři mám prázdno. Ale je možné, že to má takové pravděpodobnosti, že se možná může stát. Já se jdu podívat, jak to tam stát, je. Že z toho nic nevypadne. Takže ten kobl, co mám, tak mám ho 16. Ten rozeberu na rozmlátím palicí na gravel a proseju. A gravel proseješ, jo. Je to tak. Jak to tu je? 4x. Tak, a palice, někde tady? Furt nic, to bude někde na konci určitě. To je on. A proseju ho teda na tom lepším sítu, jo? Jenom abych neudělal nějakou... Ano, na tom flintovém. Jo, je to tak, tady to je všechno o pravděpodobnostech, nic není 100%, aha, z těch možností, takže to ještě bude veselé. Jo, teď z toho nic nevypadlo. Zase? To je vážné. A zase ne. Už mám jenom 13. Už. No, teď jsem něco vybral. Jo, zlato. Potřebuji železo. Tak to je docela bída. Zase zlato. Zlato jsem zahlídl něco žlutého. No, uhlí. To vypadalo jako uhlí. Jo. Už se to nevejde na ten, na hotbar, takže už to padá do inventáře. Další flint. OK. Další flint. Hele, flintu budeme mít dost. No. Ten už teď nepotřebujem. Se podívej, jestli se nedá vyrobit něco užitečného z flintu, protože... Jo, flintové nástroje předpokládám asi. Ty jsou z Tinkersu, ne? Nebo nejsou? Možná. Hele, teď z toho vypadlo něco velkého. Oh, Ember, aha, Stonecraftu. Hele, mám železo a stříbro jedno. I copper. Jo, no, potřebujem železo. Brnění je z flintu a výbušniny a srandy. Použijem. Od srp. Tak, mám tady hele dvakrát copper, silver, iron a 3 uhlí. Flinty a zlato. Jo. Ještě mě napadá vlastně z té flintové síťky se dá udělat potom, ne, nedá, železná, myslím, je další v pořadí, zase jak na svinu. Až, jo, železná a z té je pak diamantová, jasně. Další strom, jsem ti vyrost strom, jo? Jo, děkuji. To děláš tím hákem a oni z toho vypadnou saplingy? Vypadne jich víc, no, když je to hákem. Hák je primárně na to, že má padat červíci, z toho padají, kterým pak můžeš infikovat strom a z těch listů pak padají stringy. Ale aha, mimo jiné to dává i víc saplingu s tím hákem. A ten hák je tak vytrvalý. Asi dvě použití na jeden strom, teda na dva stromy, tak ten hák a pak je po něm
Ale je dřevěný a dřeva je dost, tak to tak nemá. Nic, ty jo? No, ani ty, jo, teď. Nic. Jo. Myslíš, že pomůže, když jedou takhle problika lidí? Asi pětkrát. Jo. Nějaký... No, někdy jsou odolné. Tady je další. Tak já zkusím ještě tenhle. Tady máš 50. A, dobrý. 50 saplingů. Jo. Tak já jdu prosejít. Jo. Teda prosejít. Co se budeš doprošovat? Tady to zavazí. Máme kompost. Myslím, že těch 5 barelů bude až, protože stejně to z těch saplingů tolik není. Jo, no teď už ne, právě to byla jenom... Prší tady? Jo. Prší tady? Voda v barelech je z deště. A tu vodu předpokládám, ta je dešťová, nebo? Jo. Je, už jsem se zase... Máš ten hák v ruce, prosím tě? Jo. Já už jsem zase zůstal zase klid. Tady vlastně, když to vykopu, tak tady pak nebudou glowstony. Hák, jo, jasně. Drž. Pomoc je na cestě. Děkuji. Z tohohle bylo málo těch nějak saplingů, jenom 5. Zrovna. Takže já tady dám místo toho glowstone, to můžu. Čím pickaxem. Tam bude díra dolů. Máš glowstone? Jo, když se podíváš nahoru tady na tom chrámu, tak některé z těch věcí jsou paintnuté, jo, přebarvené glowstony. Ve skutečnosti ukáže ti to ten jeji. Painted glowstone, aha, takže jo. Znáš to? S Ender.io, jo, tam je ne, to vůbec paint neznam. Machine a můžeš v podstatě nabarvit kostku na jinou kostku. Ona si zachová vlastnosti, aha, tenhle svítí, jo, zmizely křížky. Jo. A... Takže změníš texturu a zachováš vlastnosti tak, původní tak kostky. Nějak, no. Aha, nevím, jaké všechny, jak přesně to tam, ale glowstone takhle se právě... To se hodí, když stavíš, že jo, tak máš osvětlené a nemáš nikde světla, torčky, nic. Jo. Je to součástí designu. Mám tady další červíky, koukám, těch je asi dost. Těch je hafo, no. A dvě jablíčka, tak. A konec, jo. No, teď mám 5 Jak hřiš, jsme na tom, máme posejívat. Třeba aspoň jedno železo, ani ne, co, předpokládám. No, ale máme jeden ten... Jak to je, co je železo, no, tohle iron. Jeden. Ten, a jsou potřeba 4 na iron ore chunk a ten chunk se potom vypálí v peci. Mm-hmm. Takže pec budeme potřebovat stejně, takže 8 koblů ještě na 6, ne 8 koblů na pec bude potřeba. Ha, to je pakárna. A chceš teda, počkej, já teď přesývám tu hlínu, ona šla nějak předělat, jenom že to nevykopeš, viď? No nevykopem ten kobl. Jdu vykopem, kobl vykopem. Vlastně, že šla... Že jo, počkej, tak to byl boss dělat to takhle. Mám ještě jednu. Jestli to jde tím, postaví na zem přímo. Počkej, já tohle dosypu. Jo. Máš jí? Jo. Mám dvě, jestli vlastně, že jo, ty myslíš ten kamen mudrců, předpokládám. No to ten kamen, no. Neboli Philosopher Stone. Byl tam kobl? Jo, takhle byl ne, tam. Ale byl s nějakým tím přikrčením. S tím shiftem. Jo, tak to je, ha. No tak rozhodně, to bylo plýtvání značné, jasně. Počkej, a my ho potřebujeme potom, jo, na ten štěrk s něho udělat. Normálně 8 na pec si chtěl. Ale zatím dejme tu pec, ne? jo. Takže ho vykopej v klidu. Jo, tak to jsme dělali blbě, no, to je škoda. Jasně. Já jdu zastancovat ještě tím pádem. Takže jo, tady, ale my tu ještě nějaký stůl máme, ale to asi spíš... Jestli tam je, tak udělej PC, jako jestli už třeba na to máme, nebo tak něco. Ne, to určitě nemáme, tady je 30, no. Počkej, já to zkusím. Ty pebly stejně asi můžu předělat všechny, ne? Ty asi k něčemu jinému... Pebly, jo, no, toho jo, stolu, jo, nejsou, nebo myslím, že ne, podívej se, ale typuju, že nejsou k ničemu jinému. Člověče, mě nefunguje Ctrl U a Ctrl R. Bez kontrol, jako na, konflikt na klávesa. Na věc ve světě? Nebo v... Ne, v inventáři. V inventáři je to jenom U a R, pokud vím, bez kontrolu. Jo, aha. Nevím, proč jsem vždycky mačkal. Jinak je tu pěkná, to jsem viděl u Lexona ve videu. To je, když si vlezeš jo, do... Jo, na nic jiného to není, no. Vlez si do nastavení kláves. Si? Controls, ano. Tam je teď search dole.
A můžeš vyhledávat No a vedle toho jsou... například, že si dáš key, dáš si třeba D a on ti to ukáže všechny, co mají D. Jo, to jsem koukal, když jsem to nastavoval. Jo. A dokonce tam je i pěkný tlačítko, máš show conflict, jo, to a jo, to ukáže no. jenom ty, kteří jsou konflikt. Jo. Když něco nebo dělá naopak, nějaká klavesa, show, jo, a no, nevíš, co to dělá vlastně, tak si ji tu zadáš a zjistíš hned rychle k ní. No. To je docela cool. To jako vylepšili pěkně. Jo. Mám 10 koblů. Máš, jo, udělej pec. Mám furt nejsku. Kam patí dám? Dle vlastní úvahy někde jdej, to je celkem si putňajs. To by to mohlo být dobrý. Jo. Vlastně teď můžeme si... Co když do ní strčím z tak oaku vodu, že bychom měli jako dřevěný uhlí, aby jsme nemuseli pálit to dřevo? To mě sice napadlo, ale nebo k čemu takhle? Zatím? Torčky zatím nepotřebujeme, protože jsem to vyřešil tím glowstonem zatím. To ne, ale ten nemá ten to uhlí jako větší výhřevnost ve výsledku, když to sečteš? No ale zatím nepotřebujeme nic pálit, jako jo, na ten, jako potom ne, na ten... Já myslím, jako do budoucna, víš? Já teď přemýšlím, jako vlastně, počkej, hladký dali... kámen, jo. Máš u sebe... Tam dali prostě vyrobit si dřevěný uhlí. Jo, máš u sebe ty dvě knihy ještě, co jsi měl na začátku? Já jsem totiž o ně přišel ne, a já bych to využil. Přišli. Aha, takže asi tím s kamaráděním taky se ti ztratili, jo, tak nic. Aha. Já jsem chtěl využít svého obství a udělat si kopie, no právě, podle mě, jakmile se skamarádil se mnou, tak o ně přišel, si myslím. Jo, to je něco možný, takového, no, dobré. Netušíš, čemu jsou Ancient Spores, Ex Nihilo Creatio, to bude nějaké něco, no nic, kde dobrý. To máš? Je to v bedně, nějaké pradávné spory. Vidíš, je? Takové fialové semínka to jsou. Jo, tady. Tady tak to netuším. A dá se z toho něco, ale kraftit se z toho nic nedá. To bude podle mě klik na hlínu a ono i to, podle mě to bude nějaký, že z toho bude nějaký ten, nějaké mycelium nebo něco bych čekal takového v tomhle stylu. Je to možné. Chceš vyrobit to dřevěný uhlí nebo ne? Takže teď přemýšlím, jo, slepička už bude, pak to asi ukončí, jo, to je dlouhé, 42 minut. Slepice pod jednu minutu, tak pak bude voda a tím pádem, jo, takže prší tu. Teď se ti naplní všechny ty, jo, se mi naplní otázka, ty barvy, jestli jo. To z nich pak půjde vydat, jestli to něčemu vlastně pak nevadí. Aha, no. Když tak se jí rozkopat pravděpodobně vlastně. No, ale máme dost vody teďka. Jo, jo. Je tu questbook, který já mám na klávesu, ona je to jedna z těch knih, ale je to naštěstí i klávesa. A v něm je Stone Barrel, jako je jeden z quest. Questů. Našel jsi to? Když jo. Se podíváš ten první, ale nevím, ty teďka, nevím, jestli máš vlastně zeleně něco, jestli tím, že jsi v mém týmu. No hele, já mám zeleně spoustu, končí to tím string mesh, tím sítem. Jo, jo, tak je jo. Zelen, jo, vidíš, vlastně nejsou. Ten flint jsme měli odevzdat, dá se vyndat ještě z toho nějak? Možná když to rozkopu, přijdeme o to, to risknu. Protože ten ještě je třeba odevzdat jako ten quest ideálně. Jako ten quest? Jo, byl tam, naštěstí. Přišli jsme o ní, nebo ne, máš? Ne, zůstal, je to dobrý. A teď akorát ještě záleží, ono to ukazuje doesn't consume item, když se najede na ten předmět, ten flint stiff zrovna. Takže ten naštěstí se nekonzumuje. Počkej, teď vidíš můžu... to? Jo, tady, flint stiff net mesh. Já ti ho hodím, můžeš si to zkusit, jestli jsme friendi, tak by to podle mě mělo fungovat obojetně. Jo. Takže ti stačí vybrat si ten flint stiffnet a quick complete a ono ti to rovnou jo. Dá i ty odměny, v podstatě všechny. Bez jo, asi jo, mám na něj nějak klikat? Ne, ne, mám v inventáři, máš dostal jsem dolar. Juchu, mám svůj první dolar. Aha, mi to taky dalo dolar, zajímavé. Aha. A loot crate a nějakou čestku. Jasně, tu otevři pravým, prostě ve vzduchu jo. A něco máš, nevím co. Jo, upgrade stack z extra utilities. A dva upgrady z extra utilities, to asi jo, hoď to do bedny a to, prostě. Jsem měl, takže jenom ty upgrady. Na prachy je tam peněženka, ale zatím je budu házet tak... A já mám taky loot crate, to nám dalo oběma. Tak to je husté, to se vyplatí být v týmu. Já mám taky všechno. No výborně. By a dostal jsem disenchanter. Ty questy plnit spolu teda. Jo. Nebo otázka je, jestli mě to, když ty splníš quest a já budu offline, jestli dostanu ty věci. Tak. To bych pochyboval, protože pak by se mohlo stát, že by ti to přeplnilo inventář teoreticky, kdyby half questu já vyplnil a ty by se pak až připojil.
To je možné. To bych čekal, že spíš ne, no. Ale tak to je pěkné, že oběma. Tak jsem, já jsem dostal disenchanter za to. Chceš vyrobit to uhlí, nebo ne? Takže, teď už bude podle mě slepička, jo, je tam, hele, jo, vodní vajíčko. Už ho dala. Tak, jo. Tak, a to, když se práskne, tak z toho bude voda. Takže máme jednu vodu, jednu lávu, tudíž máme koblgen. A teď se to chce zamyslet. Cože? Že máš jenom no, jeden právě. Pokus, to nemáme je pak, jak to blbě položím, tak to nemám jak vzít a tak dále. No, jako jednoduchý koblgen. Někam, kde do té lávy nespadne. Jednoduchý koblgen si celkem troufám, to neby měl být problém, ale ne nějaký promakaný. A jakmile ho pak chceš upravit, že jo, tak už zase právě nemáš jak. Takže, no. Jak to udělám? Kdyby jsme dali... Já se zamyslím. Nebo máš ty nějaký z hlavy nacvičený? Asi ne, předpokládám taky. Ne, jenom ten základní, že dáš dvě vedle sebe a vlastně prostřed to nějak... No, naznač, postav to z nějakých kostek, co máš ty, jestli třeba já taky nějaký, co to nehořlavé kostky, co tu máme. Mám tady nějaký, jestli mám oak, teda wood a jo. Jenom jako Ačkej, model vytvoř. A já se taky zamyslím, že bychom to tady v té díře zkusili nějak asi. To si to můžu, já ho vykopu zatím. To se dá vykopat, že jo, takže to je dobrý. Akorát to chce, jestli máš krumpáč, vykopej to si to, prosím tě teda. Já nemám zrovna. Jo, okay. Mám oboje, na to jdu uklidit, než o to přijdeme. Jo. Když to uděláme jenom tak, počkej, to jsem udělal blbě. Tady. A teď nevím, jestli když to dáš takhle do rohu, jestli... Tady máš dvě lepší, barevné nebo... kostky, hlavu a vodu, řekněme. Jo. Tak naznač ty zdroje, kam bys dal, nebo jak. Nejsem si jistý, když je to takhle, jestli to funguje, ale já vím, jo. Když je to v jednu, tam jak teď stojíš, tak je to riziko, že právě. Se ta voda takhle bych to... já taky, ano, to je ten základ, který znám taky, takže ano, tohle by mělo fungovat. Tady musím vyměnit tuhle tu, ale... nejsem si jistý, jestli ten dřevěný... To ne, to jako, to tam je zatím jenom model, to bude hořet, to nechcem. Ale u Lexona jsem viděl, že chceš vlastně udělat ideálně to, protože takhle se ti bude stávat, že to zhoří v té lávě, ten kobl. Vyskočí, že jo, vykopeš, jo. A on skočí do lávy. A Lexon měl takovou, já si vezmu krumpáč, ještě si udělám teda, ať... Chceš můj, ať to nemusíš to? V pohodě, stejně ho budu potřebovat. Jenom takhle. Už bych stejně to video chtěl ukončit, teďka zatím jenom, ať se dostaneme do nějakého uceleného stavu. Že by to mělo být v podstatě do pravého úhlu ideálně. Ta voda míjet tu lávu a ty stojíš u té vody, takže ona pak ti nese ty kobly k tobě. Vykopané, jo? Takže když tohle je láva, to šedivé, tak bychom tady by měla dotéct, takže vodu bych dal, já nemám krumpáč. Takže vodu bychom dali tady. Tady? Ještě o jedno radši dál, ať jsou právě, ať tam nejsou ty zdrojové bloky přímo jo, blízko. Jo, jo, jo. Sem, tady. Tam bude možná díra, bacha, ne, dobrý. Jo, takže představa, že tady by byla voda, tady by byla láva. Jo, tamhle. Takhle. Já mám blbou kostku zrovna, takhle by byla voda. Jo, a tady by se, na tom dřevě by se stékali v podstatě. Jo, jo, jo. A tady by se pak stálo, podle mě někde tu, a tady by se kopala ta... ten výsledek a ta voda by ho měla hrnout ke mně, teoreticky. Sobě, no. Jo. A ještě můžeme tu lávu zastavit ze zhora, aby jsme do ní nemohli spadnout. To jo, to určitě. Víš, dát na ní kostku, jo, jo. No, láva je tady, až ta šedivá mimochodem, jo, o jedno ještě. Jo, až ta šedivá, jo, jo, jo. Aby nebyla právě blízko ten zdroj. Akorát tohle to není dobrý materiál. Jasně, to by se pak, to zatím všecko je tu ten, jenom ukázka. Takže souhlasíš s tímto návrhem asi? To by asi tak... Jo, já si myslím, že by to já mělo to být funkční. Já to risknu a tohle bych udělal. No když tak každopádně ta slepice by měla za nějakých 20 jasně, minut hodit další vajíčko, takže by měla být další voda. Problém je ta láva, lávu, jestli přijdeme o lávu, jestli hele, budeme mít obsidian, tak je to nedáme špatný. Jí sem, nedáme jí tady do rohu, aby jsme ji neměli takhle bacha, přímo prostřed. Jo, z opačné strany, aby jela z kraje, že? Víc. Jo. Tady by mohla být, tady jak stojím, co? Tak si mohl být stejný. Jestliže tohle bude voda, tam kde stojíš, jo, láva. A takhle by byla láva. Jo. No, tady bych to
Takhle nějak, tady by byla voda a tady budu stát já a kopat, tady bude vznikat, na tom hnědém by měla vznikat ten kobl. Jo, a tady bude ta voda, jo. Tak začneme tou lávou asi. Asi lávou. A bude hořet plot, ale nevadí, pak si to posunu. Jo, to asi. No, když ho, a když ho přikrém? Když ho přikrém potom? Myslím, že bude hořet stejně, lávou. Nevím. Jo, to se stejně? Uvidí, jo, ale... To nám ale schoří až úplně někam pryč? To se pak utluče, to je po... To se pořeší, až to bude aktuální. až bude mít ostrov plamenu, jo? Tak vem lávu z bedny. Jo, ještě takový vážný úkol. No právě, svěřují ti lávu, naši jedinou. Láva ek. Já jsem připraven s vodou. Takže tam rubni lávu. Zkusme to. Počkej, já to normálně kliknu pravým do toho políčka, jo? Jo, tam pod sebe, no. Bacha, stojíš dost na kraji. Takže... No, jo, tak doufám, že to bude... Jo. Počkej, už nevezmeme, počkej, ještě se teda zamysleme. Všecko tady víceméně... Počkej, já radši odnesu věci, kdybych náhodou... Jo, ještě by to chtělo quick save, kdyby to chytil, nebo tak. No. Jo, kdyby skákal do lávy, no, to je pravda. Já mám to síto u sebe totiž, já taky to taky. Tady nějaký pohlázím. Chicken manure, jo, ne, co, taky hnojivo, nebo? To jsou ty ze slepic, hovínka ze slepic padají. No, no. A je to no. Jako bone meal, no, dá se to použít hnojivo, jako hnojivo, ano. Tak je v bedně dole, když tak. Jo. Tak jo, já myslím, no. Že jo, kromě plotu s tím počítáme, tak by tu snad nic nemělo být závadného. Ještě přemýšlím, jestli vyndáme tu, ať to pak nekopem, ať je tu všude ten, jo, já bych ještě vykopal ty různé hlíny jo. Tady. Ať je jsou třeba k něčemu, něčemu. Jsou, to byl zrovna to... Coarse Dirt, on se možná dá zase něčím převést, ale myslím, že na některých receptech funguje místo Dirtu stejně s Dirtem, tak možná jo. Tak. Tady je podzou dokonce. Jo, jo, tak to zkus. Tak dobře, no. Uvidíme, tak kam to vyteče. Dobrý. Ona se rozteče na obě strany, že? Asi tady potom... Co? Jo. Tak možná tady, tam, možná tam dej kostku, no, než to tam... A tady to nevadí. To nemusíš. To mě tam... Takže sem dám vodu. Souhlas. Do téhle no. Díry. Jo, jo, jo. A počkej, ještě kopec. Máme nějakou... Super, tak jo, jo tady láva teče to. A když to zkusím kopat, tak je po ní, skočil tam do toho zrovna, jo, ale já to, zkusím, to nevadí, já to taky. Tady zadekluju, tak. Dostal z ho, pozor, tady je teďka kobl, no, to je špatný, jak to, to máme chybu v návrhu někde, ale, zavřeme vodu, no, doufám, že to je jenom kobl. Jo, je tam láva, je to dobrý. Chybu v návrhu, no. No, my si ní teď stejně asi nic neudáme. S čím? No, teď už to nemáš jak jo, sebrat. Jo, teď to stejně, teď, no, ale maximálně upravit prostě... směr té vody nebo něčím nějakou odbočkou. Ne, už to tamhle hoří, hele. Jo, co hoří? To byla zem, ne? To, nebo no, to bylo dřevo? No zem, no, právě tady, ne, tady byl, ne, tady asi nebyl plot, to hořela zem. To je přitom konkrét speciálně ještě. To je beton, no. Takže tam vzniká kobl, protože se to prostě ale vadí potká. Nám to? No až tak ne, ale zdržuje to práci, že jo, ideálně to chceš kopat jenom před sebou, vesele si. Vesele no a ono si možná půjde stoupnout tak, že ho vykopeš, jo hele to půjde, protože já když si stoupnu, no, tak, takhle, ho tam zas... jo, ono mě to odplaví. Jako odsaď, kopat takhle. tam to jo, kopat pořád dokola. Můžu to vykopat? No, tam může ta okay. Láva, já nevím jestli právě, no je tam obsidian. A teď je to hotový. Jo, jo, to tak jsme to měli, to jsme měli domysl, no já taky ne. Voda teče rychleji než láva. A ještě jsem se schválně zeptal, jestli to můžu vykopat, abych měl nějakou volovinu a... Jo, jo, nedošlo mi to. To vajíčko si sebral kde? Dole v bedně. Lávu teď tak snadno nezískáme. Dobře. Ale dá se tam vyrobit z koblu v kruciblu. Takže to bude oklikou. Dobré. Tak jo, tak jsme pat a mat, klasika. Tak jsme to rozbili. Je naše specialita. Vodu zastavím. OK, tak jo. Takže to by bylo pro dnešek.
A příště se jsem bude... přišel a rozmrl se ti to, tak já zase jdu. V pohodě, já bych to taky asi tak dopad. Příště ten Crucible. Tam se dá udělat Crucible, pod něj se dá svíčka, do něho se dají kobly a on z toho vyrobí lávu. Trvá to dlouho, ale měl by z toho... Ale tu lávu zase, no to už bude kbelík potom do té doby snad. OK, tak jsme si to vyzkoušeli. Tak jsme to rozbili. Vyfukováním cigaretového kouře do vody zlato nevzniká. Vznikne. Jo, tady jsou další ty. Dobroš. Teoreticky bylo by hezké, kdyby to šlo tam, no to byl potřeba hopr nebo něco. Pod tu slepici, že jo, naloudovat čank, jo, naloudovat čank a nechat slepičku produkovat ty vajíčka, no, ale to tu právě nejde. No, ty se despawnou, ne, stejně. No, kdyby právě hopr by to chtělo, nebo něco pod ní jo. A takové věci, no, nemáme. OK, tak jo. Tak jo. Takže mějte se.